Dobrý den, jsem Petr Šmelhaus, vedoucí právního oddělení největší české spotřebitelské organizace D-Test a dnes si řekneme, jak nakupovat odpovědně. Myslíme tím zejména, jak se nenechat klamat slevami. Odpovědné nakupování vyžaduje pochopení prodávajícího, jeho motivů a cílů. Málo který podnikatel prodává zboží a služby z čirého altruismu. Naopak, cílem je přesvědčit spotřebitele, že si má zboží nebo službu od něj koupit. K tomu je uspůsobený jeho marketing. A jsem u první rady. Reklamám se pokud možno vyhýbejte, protože reklamy skutečně na člověka působí, i když si třeba říkáte, že ve vašem případě tomu tak není. Důležitou složkou v rozhodování o koupi výrobku jsou emoce. Prodejci to vědí, i my to víme, přesto proti tomu nejsme imunní. A z toho plyne druhá rada. Nakupujte pokud možno bez emocí. To znamená, že nakupujete pouze podle předem připraveného seznamu. V seznamu obvykle uloženy žádné emoce nemáme. To je čistě technická záležitost. Se seznamem nakoupíte jen to, co potřebujete. Slevy jsou velkým lákadlem. Málo kdo je neřeší, zejména v situaci, kdy ceny rostou. Slevy jsou výborné, pokud nejsou falešné, nebo pokud jinde nejsou ceny ještě nižší. Pravidlo pro slevy je jednoduché. Sleva se vypočítává z nejnižší ceny, kterou stejné zboží mělo 30 dní před slevovou akcí. Nehovořím teď o zboží rychlé spotřeby, tam toto pravidlo bohužel neplatí. Sleva zároveň nemůže trvat věčně, to by bylo klamání spotřebitele. A zde je poslední rada pro odpovědné nakupování. Ceny zboží si ověřujte online a srovnávejte. Na internetu si zjistěte i všechny informace o prodávajícím, pokud je pro vás neznámý. Podívejte se do srovnávačů na nejvýhodnější cenu a nezapomeňte se také podívat, zda váš neznámý e-shop není v seznamu rizikových e-shopů České obchodní inspekce, anebo se podívejte na naši službu Vaše stížnosti, kde uvidíte, zda nejsou s tímto podnikatelem problémy. Přejeme vám pěkné a odpovědné nakupování.